No takže dámy a pánové, vítám vás všichni u další epizody s jménem Stronghold Warlords na tomto kanále, mimochodem jménem Roa Spartus, a toto už je prakticky 7. epizoda na tomto YouTube kanále z téhle úžasné hříčky od Firefly Studios. A mohu na rovinu říct, pořád jsem překopený z toho, že vás opravdu tato série baví. Nečekal jsem to, že spoustu fanoušků série bude opravdu zajímat tato hra. A dokonce jsem zjistil, že spoustu lidí ani o téhle hře neví, že vyšla před 2 lety. A to je docela dost velice zajímavý pro mě zjištění, protože jsem fakt jako nečekal, že fanoušci série nebudou vidět o tom, že tahle hra vyšla. To je vážně něco, co jsem nečekal. A jsem rád, že jsem jim připomenul, že tahle hra existuje, a zjistil jsem, že i pár hráčů začalo hrát tuhle hru potom, co jsem si tuhle hru pořídil, abych vám ji mohl natočit. A je to docela fajn zjištění a na rovinu říkám, jsem rád, že vás to baví stejně jako mě. No ale já už tu chvíli nebudu zdržovat a jdeme se rovnou vydat na samotnou misi. Protože na nás tu chvíli čeká opravdu náročný úkol. Budeme muset dobít tohohle z toho lorda a nakonec našeho soka, který si řekl, že bude dobrý nápad konečně získat moc a přepadnout naše království. Ano, budeme bojovat samozřejmě za našeho krásného čínského vládce, který samozřejmě chce v tuto chvíli získat zpátky to, co ztratil. A kvůli tomu bude muset vybudovat pořádnou čínskou armádu, která bude silnější a silnější. Já začnu budovat tuto chvíli sekerníky. A to kvůli tomu, že bojovníci se sekerou jsou opravdu levní a stojí pár goldů a na rovinu říkám, jsou úžasní v tom, co dokážou. Potom samozřejmě začneme vyrábět konečně, samo sebou také, i dokonce meče, které budou velice důležité pro nás, protože meče jsou zatraceně silné a dokážou penetrovat jakýkoliv papírový armor. Což za prvé je fakt taková věcička, kterou spoustu lidí neví, ale ve starověké Číně se nejčastěji nepoužívaly kožené a nebo kovové brnění. A to kvůli tomu, že vlastně čínská doktrína byla v tom, že co nejvíce vojáků mít na to, abyste dokázali dobít nepřítele. Prostě nás mnogo. A problém v tom je, že samozřejmě nás mnogo v té době fungovalo. Proto jste vlastně udělali papírové brnění, které zastavili samozřejmě nějaký ten meč, který byl opravdu tupej nejčastějiš, a hlavně samozřejmě popravdě nějaké ty sekery a základní zbraně. Nebylo to úžasné, ale zastavilo to i dokonce šíp, ne zkuše. A když se všimnete tady v tuchy těch bojovníků, tak oni mají právě ten papírový armor na sobě a dokonce i ten kožený. A ten kožený byl samozřejmě lepší, jenže kůže byla drahá, museli jste vychovat zvíře, potom samozřejmě ho porazit, získat maso a tu kůži, což bylo samozřejmě náročný a bylo to vlastně jednodušší sebrat nějaký bambus, uznat si něj papír a vytvořit základní armor. Ten papír samozřejmě byl namočený v lepidle, což znamená, že byl docela dost velice odolný. A bylo to velice užitečné zjištění, jenže tak trošičku dalo by se říct, ono jako vážně to moc dobře nefunguje dlouho, hlavně samozřejmě popravdě, když se dostanete třeba do období, když máte střelné zbraně, které jsou velice užitečné jako kuše, nebo samozřejmě pušky, tak už ten papír nefunguje jak má a to na co docela doplatili samurajové, kteří zjistili, že opravdu náboj z Mauseru či normální jako natahovací pušky dokáže opravdu jednoduše prostředit tyhle brnění a udělat velkou škodu, protože tyhle ty armory nejsou dobrý na to, a představte si, jak kdybyste používali paku v Tarkovu. Je to vlastně věcička, která je dobrá na to, abyste odrazili ty největší šitozní náboje, ale pak zjistíte, že vám to vážně nepomůže. Tak, my budeme potřebovat třeba teď v tuhle chvíli už konečně tý plantáž, aby jsme zajistili, že budeme mít nějaký ten čaj. Ano, ne, pane, budeme mít čaj do našich konviček, potom budou moci dát našim obyvatelům a obyvatelé budou happy a tím pádem je můžeme více zdanit, protože více peněz bude určitě rychlejší konec téhleté mise. Když na to tu chvíli koukám, tak byl opravdu dobrý nápad začít tuhle produkovat samozřejmě ten armor. Na to potřebujeme samozřejmě v tu chvíli iron, takže toho máme jako 3 prdele, takže by to neměl být žádný problém. A určitě nakoupíme nějaký to dřevo, protože máme fakt velký množství a je potřeba hodně ho velký množství, takže určitě nakoupíme nějaký další bojovníky, pak tady budeme muset zrušit nějaké výrobce ironových věcí, protože už tady jako popravdě nemáme místo a tím pádem já bych mohl prodat iron, nemůžu, ale můžu tady zvednout jako příděly a zvednout daně, co to znamená, že se nám automaticky jako tak trošičku doplní docela dost rychle více peněz do naší kasy, což je fantastický a já to rád tady využiju.
Takže tím pádem, oni tady vyrábějí samozřejmě nějaké kožené a kovové brnění a podle mě bychom měli automaticky získat tím pádem velice užitečný armor, který aspoň zadrží nějaké ty šípy a můžeme odrážet nepřátelské hordy, které se nachází tady. Takže naverbujeme samozřejmě v tu chvíli bojovníky a lukostřelce a jdeme do toho, jdeme zabít prvního lorda. Jinak, samozřejmě jsem se lidi chtěl omluvit za to, že vlastně nevycházejí epizody dvě denně. Já se fakt omlouvám a ani nebyly streamy, ale já jsem měl tolik věcí na práci, že jsem vážně neměl šanci nějakým způsobem sem k tomu dostat, což mě docela mrzí. Já jsem vám chtěl dodávat dvě epizody denně, ale samozřejmě hold nikdy se nestane to, že byste měli čas a popravdě já jsem ho teď v tu chvíli opravdu neměl, což mě mrzí. Ale nakonec máte dneska dvě epizody, je pátek, tak si užijte dvě epizodky, v sobotu bude volníčko a samozřejmě v neděli máte další epizodky, takže byste měli mít docela dost velice velký množství kontentu, který si budete moci užít. A v pondělí začíná série nová, buď z Assassin's Creedu, myslím, že si chci užít Assassin's Creed 2 a 1, a nebo z mého oblíbeného Stronghold 2, což je vlastně nejvíc cheeky-breaky díl, který existuje, ale lidi ho mají rádi, protože ho Kovy natáčel, když ještě byl na gameball.cz. Což znamená, že bychom teda obsadili prvního lorda, který nám dodá kámen. Kámen budeme potřebovat jako sůl, protože opravdu kamene budeme potřebovat velké množství a on je docela drahý, takže určitě si necháme do našeho skladu přisunout co nejvíce tady tohoto krásného materiálu a podíváme se na to, co nám na stůlky táhne. Pár šermířů, nějaký kušaři a tahle píčovina. Dobře, tak to znamená, že já tuhle píčovinu budu muset velice rychle zneškodnit. A máme tady čaj? Máme čaj, ne, pánové, můžeme ho prodávat? Nemůžeme, můžeme koupit tam tady zeleninu. Jaj, ale můžeme udělat konečně house tea, který nám zajistí to, že budeme moci mít konečně čaj, který budeme moci dát našim obyvatelům. A máme tady někde ten čaj, kde ho máme? Shelter to nepotřebujeme, tohle co? Gunpowder. Gunpowder koupím, ale já potřebuju ten čaj, můžu ho tady nějak dát? Ne, já potřebuju tý, a oni potřebují chlastat. Jaj, to bude fakt jako hospoda, to bude úplně stejně fungovat jako hospůdka ve Strongholdu. Yes, ale tam můžeme mít jen jednu, což je docela škoda. A už můžeme udělat imperiální válečníky. Tak si tady vystavíme nějaké válečníky, ať mě tady máme. A můžete vidět, že jako naše armáda bude připravená ukosit nepřítele. Zapte tohle. Tohle musí chcítnout. Takže pojďte do toho. Pojďte tam zničit, je to tam. A teď dobijeme tu jeho armádu našimi lukostřelcema, který sice nejsou tak silní jako krosbomeni, ale dokážou v celku rychle zabíjet, protože jsou docela jako ve velkém množství. A ono, když do vás vystřelí 20 čípů najednou, tak asi vaše tělo vážně nebude krásný potom. To jako možná přežijete. Zázrakem, ale dáte to možná. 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 Tak, vítězství je naše. Tím pádem bychom se teďka mohli posunout tady tohle z toho lorda, který tady má dračího válečníka. A určitě viděla na tom prachy, protože popravdě tady ta válka může být, ou, ty volovní navěj, ty crossbowmeny fakticky dost velký pecky. Ale to nebude problém, protože my tady zautočíme instantně našimi vojsky přímo na velitele. Naši válečníci vlítnou sem, lukostřelci to tady pokosej a zabijeme všechny. Takže lukostřelci, střílejte na hradby, střílejte na věže a potřebujeme velký množství šutru. Takže ty mi pošli prosím tě šutry, protože budu potřebovat. A určitě teď tu chybu mít konečně tý, což nám dá aspoň bonusy. A teoreticky bychom měli tím pádem získat velice rychle. Já nakupím nějakou zeleninku, ať se nám to pak vrátí, takže dáme takhle. Možná rozšíříme trošku farmy, ať získáme ještě více jídla. Takže uděláme tady pěkně vegetables, aby získáme nějakou vegetables a všechny tyhle věci. Čaj se nám dělá, což je paráda, čaj máme fakt jako tři prdele, takže by to nemělo být za chvilku problém, na chvilku a za chvilku taky vůbec. A měli bychom to tady zvládnout, takže já obsadím tohle, mám tady dokonce i možnost budovat svoji armádu. To bylo taky moc zajímavé, že jsme tady získali ještě lepší třeba, to by bylo cool, ale asi ne. Takže uděláme to, že zrušíme tohle borce, až odnese všechny ten bambus a postavíme si silnější armádu tady. Takže v tu chvíli jsme to teda obsadili, získali jsme tím pádem konečně nějaký jako válečníky, to znamená, že máme to tady. A teoreticky tenhle borec by nám mohl posílat zbraně. Ano, můžeme samozřejmě v tu chvíli si od něj posílat vojenské síly a launch ataky. To znamená, že teoreticky můžeme získat ještě více financí a můžeme tady udělat tohle. Což je věcička, že můžeme tady dropnout tohle. To znamená, že dostaneme nějaký bonusy. A tohle to je to. Workers drop, to znamená, že můžete vlastně dát workery a tím pádem tady vlastně v těch místech budou pracovat více a vy získáte automaticky
ještě více vojáků nakonec do vašich jednotek, což je cool. Máme tím pádem první tady tu věcičku, což je paráda, protože to opravdu bude hodit a určitě by bylo fajn nějakým způsobem nakonec na válečníky zautočit vší vervou. Zabijeme všechny tyhle borce, tyhle ty šermíři by mohli tady tako zvládnout. Jako popravdě ty je pokosej úplně nádherně. A přichází další armáda, ale na to použiju tohle. Takže chlapi, užijte si šípky, lítá to tam jak číky bríky. Takže má to tam, moc to nezabíjí, ale je to užitečný. Tím pádem máme to tam, zabijeme tyhle borce, rozsekáme je totálně na jako cucky. Takže podle mě nebude problém. A určitě si tady dokoupíme výrobce mečů, ať získáme rychle nějaké další zbraně. Takže určitě jeden. A potřebujeme wood. Nakoupíme dřevo. Na sklady. Tak. A máme tím pádem nějaké bonusy. Takže určitě musíme počkat na další armádu, která tady je. Tenhle borac na mě střílí. Ty jeden bastarde. Tak musíme do útoku, ne pánové. Jdeme do útoku zabít ty lordy. Tady jdeme na ně. Takže tím pánem já tady budu muset zneškodnit. Můžu tady launch attack taky, ale to popravdě asi nebude dobrý nápad, ale spíš tady pošleme normálně vojsko, ať si tady postará o tyhle ty jednotky, kterými tady chodí. Palte do něj, zapte tu svini. A ty už může taky střílet, doufám. Takže střílí na tohleto, ať tady nezničí všechno, co tady máme vybudované. Máme nějakou ekonomiku, se nám tady boostla, takže paráda, prase máme taky, jídla tím pádem máme tři prdele, nemoc. Že jsme jako byli úplně z toho nadšený. Ale už nám to trošku dává. Takže určitě paráda. Trochu by to chtělo teda toho více čaje, aby jsme pak dostali bonusy. Ale na chvilku ještě ten čaj není tak potřebný. Spíš bych potřeboval, aby tyhle borci začali střílet. Takže Paltero... To je bastard reálně. To je takové já svině těma katapultama miničit tu armádu. Takže tím pádem vám tady dobiju tohle. Nechám si tady pěkně pěchotu, aby tady střílela čímkoliv to jde. A já si tady budu muset postavit tady jednotky, takže postavíme pár sekerníků, pár lukostřelců. Pošleme je tam. Jinak ten dubbing je trošku docela, jako nevím, jestli by měl být trošku jako jiný jazyk, ale asi ne, takže tohle bude asi taky Čína. Takže to není jako takový problém, ale já tady dosekám tyhle ty rytíře. Počkej, on má sekerníky, no, ale má jen sekerníky už, takže tím pádem paráda. Můžeme pak tady launchovat atak, to znamená, že tenhle samurajský bastard, který tady je, by teoreticky mohl nám poslat, samozřejmě, nějakým způsobem. Jako vojenskou sílu. Můžeme tady dokonce udělat to, že můžeme tady dát jako increase shipment, znamená, že můžeme tady dát ještě diplomaci a tím pádem mít pak ještě tady více vojáků. Což je docela cool, ale já to tady nepotřebuji, spíš bych potřeboval, aby ty utekly. A připravíme se na ten finální útok, aby jsme získali aspoň nějakým způsobem možnost konečně ten hrát dobít, jo. Takže určitě dostaneme další armádu. Tak. Máme to tam. Máme to tam, dámy a pánové. Pojďte do hradu, potřebujeme capture Iron, potřebujeme tady v tu chyky Laoi, nebo Laoi, já jsem ji čte, nevím, jak tak se to čte. No a vypadá to, že ještě potřeba tady kušary, takže vystavíme pár kušarů, ať máme konečně nějaký střelný zbraně, co dokážou probít armor. Takže dáme tady pěkně výrobce, ať tady probijeme všechno a určitě necháme fungovat je, ať si tady pěkně jedou chlapíci. A já budu potřebovat další obyvatele, takže dáme tady Found House, nebo klasický house. A získáme aspoň nějaký obyvatelstvo. A tady už nám přichází další armáda na pánové, takže běžte do nich střílet, palte do nich. Palte do nich, do těch bastardů, jedeme, jedeme. Vystřílejte do nich všechno, co máme, aby jsme tady zabili všechny. Takže tím pánem střílejte čímkoliv to máte tady. Buďte připravený na jakéhokoliv nepřítele. A pomalu je tady kropte. Vysekejte si to tady pěkně, tu cestičku. Takže já tady vystavím ještě katapult, tady máme jeden, protože katapulty jsou cool a dokážou velice rychle zneškodnit ty podělaný věže. Takže půjdeme tady na ně střílet pomalinku. Dobře, tady pěkně sem, že jo, tak běžte tady. A já si tady budu muset pět ještě tyhle borce, tady tyhle borce. A máme tím pádem docela dost velice užitečnou armádu, takže určitě tady necháme všechno vystavět. Ať máme ještě více vojáků. A máme tím pádem potřebu tady zvednout daně, nemáme potřebu zvednout daně, máme se úplně v pohodě. Jenže, dáme buy, dáme tohle, ať získáme rychle peníze. A určitě tady selneme všechno, co máme. Takže tím pádem máme tady všechyčko. A vypadá to na to, že v tuhle chvíli jsme můžete jim přestat na mě střílet, můžete přestat na mě střílet, já vám ukážu jak Obelix, já vám hodím tam na mě shooter, abyste si užili. Pořádný šutráček, chytejte. Jeden šutrák poletí, jeden šutrák vládne všem, jeden mi všem káže. Jednoho dne, všechny hradby.
rozkáže. Já nevím, já jsem se zasekl, pardon. Takže tím pádem, potřebuji tady střílet. No, můžeš tam střílet. Tady střílej, tady, kamaráde, já chápu, že jsi totální idiot, ale mohl bys tam začít střílet. Takže tím pádem já připravím teda nějaký finální útok a půjdeme teda kušary vystavět, nějaký sekerníky, nějaký lukostřelce, ať je tam všechny máme, mangonely jsou taky ready, takže běžte prosím střílet na ně. Střílej na ten hrad, ty vole! Ty idiot, nebo ne? Pál na ty věže. Chápeš můj rozkaz? Já chápu, že jsi totální idiot, ale můžeš začít střílet na tu věž? Ano, můžeš, tak pál. Pál na věž. Pálte na ty věže a střílejte čímkoliv, co máte, aby jsme ty bastardy konečně vyhladili. Takže tím pádem, já si můžu tady dát i launch a tak, co znamená, že teoreticky bychom tady mohli poslat větší armádu, protože 80. Jakes. A nebo můžete si nakoupit aspoň tohle? Jo, můžeme tady dát konzulát, tím pádem získáme rychlejš morálku a diplomatii, takže diplomacie se hodí, že jo. Ničte ty věže. Běžte zautočit sem. A získáme tohle. Takže dáme tady pěkně útok těch mangonel na tohle, na ten katapultíček. A určitě i tady tuhle věcičku, co bude střílet, takže běžte na to. Můžete taky poškodit ty hradby, ne těma zápalnýma šipkama. Ne, ale můžu to aspoň udělat tady, ne? Nemůžou. Takže tím pádem, já připravuju teda útok, máme tím pádem už tady jako pár vojáků, ještě můžeme doplnit pár jednotek, jídla máme dostatek, šutru můžeme taky si poslat hezky, prodat ho, protože tady můžeme ho prodávat taky, že ho vydělávat na tom a tak dále, že by to vždycky bylo možné a výdělečné, že určitě tady prodáme všechno. Tak. A tím pádem máme tady všechno tady tohle, prodaný. Nice, tím pádem jsme dostali pár prachů, co jsme potřebovali a jdeme dál. Takže tím pádem rovnou dáme dál, pánové, jdeme dále do vnitrozemí království rozsekat je tam všechny. Takže palte katapulty všechny sem, ať tam máme vítězství. Běžte sem, kill enemy. Ty vole! Ok, no pánové, tak jdeme zpátky. Všichni zpátky. Ty krásu, tak to jsem nečekal, že na mě také vylítne taková armáda. Takže pojďte všichni zpátky. To je takový vojsko. Co mají oni? To jsou jenom vidláci, ale i tak, ty vogo. To jsem nečekal, že na mě zautočí takový vojsko. Ok, tak si připravíme teda na nějaký útok malej. Půjdeme teda všichni sem. A já tady budu muset dokopit ty střelce, zkuší nějaký lukostřelce, šermíře a všechno. My jsme tady byli. A určitě doplníme všechnu tu jednotku. Ty vole, tichý je. No pánové, tichý je normálně jak nasráno. Snad se jim zaseknou ty vojáci tady. Takže palte tady, potřebujeme vojsko. Můžeme dát tady útok, ale na to dám teď tuch ještě tu. Takže si připravíme my jednotky. Můžeme tady vždycky tady udělat rychle hradby, což bych mohl udělat. Takže uděláme tady pěkně zpomalení hry. Což je taková ta věcička, kdy můžete udělat vlastně cheating jako prase a udělat si vlastně tady. Takovej malej cheat. Je to prostě malej cheat. Kdy vlastně zaviníte to, že AIčko se cheatne. Nebo ne cheatne, prostě se vám zasekne hra. A tím pádem vy vlastně uděláte to, že vlastně nepřítel se nebude moci dostat. Oni se nedostanou dovnitř. Ta hradba je tak malá, že oni už se nemůžou dostat dovnitř. Tak palte. Palte na honě. Palte na ně, chlapi. Zapte je všechny, co to nejrychleji jde. Takže určitě uděláme tady schůdky až do nebes, ať si tam může ještě vyjít samozřejmě střelecká armáda. Tak pojďte tam, lukostřelci, šermíři a tak dále. A my budeme muset velice rychle vystavit naše střelecké jednotky a postavit se jim. Takže pojďme chlapi všichni do bitvy, ať se to tady pík nějakým způsobem dokáže ubránit. Takže pojďte do nich, zabíjejte je všechny, střílejte jak to nejlépe umíte. Nahradby lukostřelci do prčic. Pojďte tam. Banner. A já tam mám tím pádem nějaký vojáky, takže oni už můžete vidět, že bojují, už útočej, že prosím vás, chlapi, všichni šermíři nahoru, běžte, ať si tady můžete bojovat proti nepříteli. Jak se tady úplně vylezla ta armáda, to si se mi děláš prdel, nebo jak tam vylezli, viděli jste to, úplně takový charge, můžete aspoň dát atak, ještě mám posledních pár goldů, potřebuji poslední, mají takovou miniaturní, prostě jenom bonusovou část a mě ta armáda to dá, ale budu potřebovat tady jenom už 80, nice, takže 80,
Launch Attack, Select Target a Attack. Tím pádem borci tady vyjdou, pošlou mi tady nějaký vojenský jednotky a začneme tím pádem útočit. Tady to fakt jako vře. Když říkám vře, tak myslím vře. Znamená, že ano, už se tady pěkně bojuje. Takže pojďte je tady prosím pozabíjet, rychle, co to nejlépe umíte. A zkuste tady bojovat, ty vole, aby jsme zvítězili. Takže lukostřelci, šermíři, všichni pojďte do útoku. Jdeme tady bojovat. A tohle vypadá, dámy a pánové, na docela velký pruser. Takže pojďte chlapi do nich. Zkuste tady zvítězit. Pobíte tady a vyhrát nad tou armádou. Jako vypadá to na to, že oni tady jako útočej, ale útočej tak miniaturně, že to nemá cenu. My asi prohráme. Dámy a pánové, tenhle útok byl tak silný, že jsem to fakt jako nečekal. Já jsem nečekal, že udělám tak, že dostanu takovej bait tady. No je tam fakt hodně. Jako já ani nemůžu koupit teď zbraně, což je ta nejhorší věc. Já si ani nemůžu nakoupit vybavení. Já prostě nemůžu. Já jsem úplně v prdeli bez vybavy. Jaj, dámy a pánové, tak tohle bude pruser. Tohle končí. Tohle končíme. Tady končíme, dámy a pánové. Já to budu muset resetovat. Já tak já to resetuju, protože tohle fakt vypadá na velký průšvih a asi prohru, protože nepřijde to tady má fakticky velkou armádu. No to si lidi, v tuhle chvíli jsem konečně vyřešil tamto, že tady máme tu armádu a bla bla bla, všichni to víme. Prostě jsem tady 10 minut nebo 20 minut dělal hovadiny, ale už se mi to konečně podařilo a jsem zpátky tam, kde mám být. Jinak, budeme muset vybudovat tuhle chvíli nějakým způsobem obranu, která bude samozřejmě v tuto chvíli čelit všem jednotkám. Což bude docela náročný a budeme se muset opravdu tvrdě jako zasadit za to, aby se nám to podařilo ubránit. Já jsem tady v tuhle chvíli udělal fakticky hodně práce a nechci, aby se mi tady v tuhle chvíli ztratil. To znamená, že mám tady velké množství vojáků, velké množství katapultů a hlavně střelců z kuší, který jsou docela dost dobrý na to, aby zabili kohokoliv, kdo se tady bude jako potloukat. To znamená, že automaticky bychom tuhle bitvu měli částečně i hned vyhrát. Neměl by to být takový problém, podle mě, to vyhrát. Hlavně když máme takhle velkou armádu. A hlavně dáme všechny levíc na barák, aby se nám tady zajistilo, že budeme mít aspoň na hradbách nějaké nové obyvatele. Takže bitva teda začíná, vypadá to na to, že máme i dokonce nějaké stroje válečné, že katapulty, mangonely a všechny tyhle věci, které dokážou v pohodě zabíjet. A hlavně střelce z kuší, který jsou fakt jako dobrý na to zabíjet kohokoliv, kdo se přiblíží. Tím pádem tahle bitva nebude žádný problém pro nás, ale i tak si rád tady postavím další jednotky zkázy, takže určitě nakupujeme další střelce z kuší a hlavně X-meny, který nejsou tak silný, ale pořád mají sekiry, což se určitě vyplatí 6x víc než cokoliv jiného. Tím pádem, nepřítel tam stojí, jak největší šešek, já musím počkat na to, než on se tady dostane k nám. Asi se tam trošičku lagnul, takže mu tam musím poslat jednotku, která ho tam nažene jak největšího trotla, takže pojďte ke mně, chlapi. Já si vás tady naženu. Pěkně ke mně, pěkně útok, ale hopla, a už jsem je vytriggeroval, takže jdou chlapi a budeme tady zabíjet, hoši, kdo chce umřít, takže katapulty střílejte všichni, tady můžete střílet taky, ufám, ne, můžete tam střílet, jest, takže palte všichni, střílejte co máte, takže pal, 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 ať to tam všechno chcípá, mangonely jsou dobrý, takže by tady mohli udělat nějakou jak letěl, no ale tady v tu chvíli samozřejmě nepřítel si řekl, o, asi budou je dobrý nápad zautočit. No tak jako, vypadá to, že chlapy moc ne, no. Ale tenhle blbeček vyjíždí ven. Proč vyjíždíš ven, ty blbečku? Proč tam jdeš ven? Asi je tady chci vytriggerovat. Ale my jsme teda zvítězili. Co znamená, že automaticky jsme teda mohli vzít jednotky a vyhrát. Co znamená, že ano, můžeme tady v tuhy kill enemy troops a můžeme tady dát, že jako teď stačí zautočit, jestli se nepletu, ne? Jsme 19 ještě kušarů, to jsou strašně silný. Kuše jsou prostě ready a bojovní schopní, takže určitě necháme je tam. A vyhráli jsme, tím pádem můžeme do útoku. Vezmeme teda naše všechny jednotky, které máme. A pušneme to, napánové, pušneme to pořádně. Nikdo nezůstane, chápeme se? Budou všichni mrtví. Ano jeve, budou všichni mrtví. Znamená, že musíme mít tady v tuch jednotky, půjdeme tam na ně a zkusíme to zvítězit. Máme tady rejži problém, trošku se nám ubývá rejže, to není takový problematická situace, ale pořád je to docela otravný. Máme katapulty, máme všechno ready, takže to jsme to mohli dobít úplně v pohodě. Takže budeme teda střílet, budeme se tady dobývat, takže počkáme si tady, aby borci mohli instantně potom zautočit. A pomalinku sem přesuneme všechnu tu techniku, aby jsme byli teda ready zautočit normálně.
Takže přesuneme to sem, já budu muset vystavit ještě pár rytířů, protože už ale nemám, takže vystavíme pár bojovníků. Protože samozřejmě šarmíři jsou užiteční vždycky. Takže tím pádem, máme tady bojovníky s katapultem, takže určitě využiju. A potřebuji ty onagery, takže pojďte sem chlapi a běžte střílet na tady tyhle věcičky. Takže běžte tam, tenhle borec tady jde, tenhle borec taky, ty jsou tady kuřátka malinký. Ale tady potřebuji tohle a potřebuji tohle. Tím pádem já si ještě pošlu pár vojáků, protože proč by ne, že jo? Víc vojáků znamená větší šance vyhrát. Takže sem pošleme co nejvíce to jde. Jednotek, tyhle ty borce můžeme poslat taky, aby tam šili a všechno zabíjeli. By mohli taky trocky, ty vole, oni tady nedělají nic. Pojďte tam, zkuste to dobít. Můžete to dobít? Můžete to dobít. Takže pojďte tam, já si ještě postavím další onagery. Nice, mám to tam. A, ztratili jsme mástra. Nice, ztratili jsme, dámy a pánové, dalšího lorda. Co znamená, že v tuto chvíli samozřejmě naše jednotky útočí a vypadá to na to, že v tuto chvíli zvítězíme. Neměl by to být problém, čeká na nás pouze poslední zítka, kterou stačí jenom probít a jsme tam. Pokud teď neběhne tady armáda tyho bydláků a nevyseká nás, jo, to nechceme. Takže tím pádem tohle by měl být konec a máme teda misi za sebou. Co znamená, že ano, dva panové, udělali jsme tuto misi, nepřítel ani neměl útočit, to musím úplně říkat, prdele, tak to není cenu. Tady prostě chcípnu. Takže máme tím pádem zabitýho lorda, kde pak je ten blbeček, tady je jeden lord a tady by měl být druhý lord, ne? Kde pak je lordík? Kde pak nám chodí? Kde pak je ten zbabělec, který nám tady utíká před našimi armádami? Zapte je. Zapte je všechny. Tak běžte na hrad. Běžte na hrad, dámy a pánové, poslední lord. Hrad by měl být náš. Ano, hrad by měl být, dámy a pánové, náš. Já nevím, kde je ten lord, do prdele. Kde on je? Jo, byl ve hradu. OK, dámy a pánové, vyhráli jsme. Paráda. Porazili jsme nepřítele. A je to konec mise. Což znamená, že v tuhle chvíli bych to viděl na to, že sám proto to rozloučím. Doufám, že vám video se samotné hry líbilo, pokud ano, nezapomeňte like pod sdílením a samozřejmě pro content, nezapomeňte odběr a kliknout na zvoneček. V popisku máte nějaké odkazy, určitě se podívejte a samozřejmě pokud budete chtít, můžete tenhle ten kanál také podpořit i finančně pomocí členství, kterým samozřejmě dostane tento kanál finance na nakupování her, hardwareu a spoustu dalších věcí. Samozřejmě, v tuhle chvíli si poděkovat všem, co to podporují, a to právě že samotnému Romanimu, potom samozřejmě Babínimu, v neposlední řadě samozřejmě ještě pánu Skoumalovi, Petr Šulcovi a Starčtvi. Moc děkuji, vážně si vaše podpory a já se loučím. Tak se díme, čus!